den, já vás vítám v dalším díle pořadu Móda bez mola. Dnešní díl bude úplně netradiční, protože bude o slevách. Já nevím, jak nakupujete vy, ale slevy jsou super, prima, úžasné, ale když na to jdete chytře a nekupujete jenom podle ceny a jenom podle toho, co se vám aktuálně líbí. Hned vysvětlím. Slevy jsou velice příjemná záležitost a proč vlastně vznikly? Je to proto, protože někdy se vám stane, že se vám celá plejáda například šatů prodá, ale zůstanou vám jeden či dva kousky, které prostě se míjejí. Všichni by je chtěli, ale ne zrovna ty velikosti, které máte na prodejně. A tak nějak zůstanou a pak nám nezbývá nic jiného, než abychom si uvolnili místo pro další kousky a neměli ten obchod neuspořádaný, aby to bylo pro vás vizuálně pěkné, tak ty věci jdou do slev. Nic na nich není, jsou v pořádku, jsou stejné kvality, jenom prostě zůstal jeden kus. Někdy se stane, že se i my zmýlíme třeba v barevnosti nebo ve střihu. Nebývá to často, ale stane se a pak se slevňuje třeba celá řada. Popřípadě i v tuto chvíli, kdy víte všichni, že koronavirus zastavil obchod a vlastně jaro nebylo, tím pádem se nám stalo trošičku to, že některé kousky, které se měly prodat, se neprodaly, takže tyto kousky se, dejme tomu, dostávají do slev. Takhle to je. Jak ale nakupovat ve slevách? Úplně jednoduše. Vždycky si uvědomme, jaký styl jsme. Například romantický. Nebo čistá okázalost a zdobnost? Máme radši sportovnější kousky. Nebo čistý purismus a ležernost. Těmito ukázkami jsem vám chtěla ukázat, že je důležité si uvědomit, kdo jste. U těch slev je to ještě víc důležité proto, protože tam právě s vaší hlavou pracují to, že to je výhodné.
proto lidi sklouzávají někdy k tomu, že si koupí i věc, která pak zůstane s visačkou vyloženě ve skříni. Tím, že jsem dělala šatníky, chodila jsem lidem vlastně třeba pomáhat čistit ten šatník od těch věcí, které už třeba nechtějí nebo neumí sami vyhodit, tak byste se až divili, kolik věcí zůstává s visačkou. A když se těch lidí ptáte, tak častokrát to bývá nakoupeno právě ve slevě pod takovým tím nadšením z té ceny. Ale už se pak člověk nedívá na to, jestli je to jeho šálek, jestli to vůbec někdy vezme, jestli je to jeho barva, jestli je to věc, která je pro něho výhodná. Když říkám výhodná, myslím tím výhodná pro něj jako v tom šatníku, jestli se takzvaně upotřebí. Mnohem chytřejší je si koupit věc, která tam patří do toho šatníku a vy ji budete nosit, protože kdybyste si spočítali, kolik stojí jedno nošení té věci, vydělili prostě tu cifru tím, jak často to nosíte, tak byste přišli na to, že ta věc, která vám zůstane v šatníku a vy ji nenosíte, tak je ale hodně drahá, i kdyby stála 290 Kč. Takže já mám ráda slevy, ale chtěla bych, aby jsme trošičku se zamysleli nad tím, jak nakupovat v těch slevách. Základem je uvědomit si, dejte si kávu, nožky na stůl, vínečko, nebo jen tak se dívejte, jak venku prší nebo svítí sluníčko a zkuste se zamyslet sami nad sebou, kdo jste a co máte ráda, co preferujete v té módě. Jestli to, abyste byla krásná, výrazná, znešená, nebo spíše to, aby vás nešlo vidět, nebo milujete třeba dravost, rychlost a nechcete, aby vás to otravovalo nějaká taková hloupá sukně, jo? Vy už se určitě, dámy, znáte a bylo by perfektní, kdyby i v těch slevách jste uvažovali nad tím, jestli je to váš kousek nebo není. U nás na prodejnách Ostrava Opava rozhodně je fundovaný personál a on dokáže poznat, pokud se necháte, tak dokáže velmi rychle poznat, kudy ta cesta vede a kudy ne. A naše holky vám nikdy neprodají nic, za co by se nepostavili absolutně. Takže kdo je blízko, vyzkoušejte si nás, zkuste přijít, pojďte zkoušet do kabinek, nám to nevadí, zkoušejte. A tento díl je vyloženě specifický, protože je o slevách, je vám asi jasné, že vám nedokážu ukázat všechny slevy a různé kombinace s nimi, ale pustím vám malou ukázku, jak kombinovat právě tyto slevněné kousky, některé z nich s těmito krašovanými sukněmi, takže dívejte se právě nyní. Abychom nemluvili jenom o slevách, tak jsou tady i nové šaty, které dorazily právě teď na obchod v Opavě. Dvě verze barevnosti, jak vidíte, tak jsou buď světlé, nebo takhle v tmavé verzi. Nádherné, mají kapsy.
A je to takový ten letní look, když není to počasí, dejte na to džísku, dejte na to koženou bundičku a máte absolutně úžasné šaty. Proč je tady chci představit? Protože oni mají vlastně v sobě korzet, takže tady mají normálně kostice, podprsenka je součástí těch šatů a vzadu žabičky. Takže oni se vám krásně přizpůsobí, ale přitom nádherně drží. Jsou to takové šaty, ať už je budete nosit k teniskám, k velkým botám boots, rebelsky, anebo třeba k lodičkám, balerinkám, romanticky potom, tak je to čistě na vás. Ale vzhledem k tomu, že léto je stále v plném proudu a svatby, večírky, oslavy, anebo jen tak pro zkrášlení dne, tak jsem si říkala, že vám tady přidám ještě tyto šaty, které budou úplně na začátku v e-shopu. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Nyní na www.lagabriela.cz najdete úplně na začátku tyto dvoje šaty a pak dále slevové kousky, takže věřím, že když si dáte třeba filtrovat podle velikosti, tak se to trošičku zjednoduší, abyste si našli ten správný úlovek i vy. Vždy jsme na mailech, jsme na messengerech, takže rádi vám změříme ty věci, popřípadě doporučíme k vaší postavě nějaký jiný kousek. Já vám děkuji za všechny vaše objednávky a příští čtvrtek se budu opět těšit na viděnou právě zde v Módě bez mola.